The typical elements of the South Bohemian cultural landscape are ponds. The final form of the landscape was created by the expansion of fish farming already in the 16th century. Even the historical context may be one of the reasons why the Faculty of Fisheries and Water Protection, which is a part of the University of South Bohemia in České Budějovice, is based in South Bohemia. The faculty is focused on the field of fisheries, aquaculture and protection of water, and it is the only faculty of its kind in Central Europe. Within the faculty, we can also find the South Bohemian Research Center of Aquaculture and Biodiversity of Hydrocyanosis Cenakva, based in Vodňany, which is engaged in applied and targeted research in the field of fisheries and water protection. The formation of the center was financially supported by the Operational Program Research and Development for Innovations Priority Access 2, focused on building regional research centers. The research programs resolved at the center include the Fish Meat Quality Program. The research activity aims at the development and innovation in the rearing of the most economically important fish species in the Czech Republic, mainly carp, with regard to improving the quality of meat by increasing omega-3 fatty acids. They have a vital importance in the prevention of civilization cardiovascular diseases. Jedním z našich výzkumných cílů je výzkum kvality masa a jeho zlepšení. A v současné době tedy teď probíhá výlov rybníka, kde probíhal odkrm kapra vylepšenou směsí a jejím cílem je zvýšit obsah omega-3 mastných kyselin v mase kapra. Docilujeme to tím, že používáme speciální směs, kterou už máme chráněnou užitným vzorem. A ta směs je vyloženě na bázi tedy přírodních látek a princip spočívá vlastně ve zvýšeném obsahu rostlinných olejů, řepkového a lněného. Omega-3 mastné kyseliny jsou obecně důležité, protože jsou prospěšné lidskému zdraví, snižují obsah cholesterolu, působí jak vůbec proti kardiovaskulárním chorobám, proti civilizačním chorobám. A dokonce působí i příznivě na hojivé procesy. Příznivé účinky už se nám v podstatě podařilo potvrdit. Ve spolupráci s IKEMem v Praze probíhaly testy v lázních Poděbrady, kdy pacientům po operaci srdce byla podávána dieta upraveného kapřího masa a u těch pacientů se to příznivě projevilo jak na obsahu cholesterolu, tak na dalších parametrech, včetně na příznivějším hojení rán po operaci. Výzkum týkající se omega-3 mastných kyselin a jeho zvýšení v různých živočišných produktech probíhá v podstatě na celém světě. Také u lososovitých ryb tento výzkum už dlouho probíhá například ve Švédsku či v Norsku, ale u kapra, který je právě specifikum pro naše rybářství, tento výzkum doposud nikde v takovémto rozsahu neprobíhal a dá se říct, že je svým způsobem unikátní. Také už se nám podařilo celý postup i patentovat. Samozřejmě se ve výzkumu zapojujeme do mezinárodních projektů, zkoušíme podávat projekty do 7. rámcového programu v rámci Evropské unie, ale řekl bych, že ten výzkum probíhá v podstatě jak na mezinárodní úrovni, tak na národní úrovni. Snažíme se ho co nejvíce a co nejrychleji aplikovat do praxe. Another research program is called Development and Innovation of Continuous Water Quality Monitoring System using fish and crayfish as bioindicators. The emphasis is placed on the maximum informative power, reliability, efficiency and easy service. Dalším naším významným cílem v rámci výzkumného úkolu Cenakva je využití raků a ryb jako bioindikátorů v hodnocení kvality vody. S tím nejvýznamnějším živočichem je rak. Uvažujeme o tom, že rak v podstatě to je taková chodící nebo živá chemická laboratoř, která nám rychle zaznamená jakoukoliv změnu kvality vody. Rak stejně jako každý jiný organismus svým způsobem může indikovat
to, v jakém stavu se příslušné životní prostředí nachází. Klasicky to vidíme například v tom porovnání, že máme raky, které jsou odolnější vůči organickému znečištění, vůči kyslíkovým deficitům, anebo pak speciálnější věci, jako je akumulace těžkých kovů. V současné době třeba na čistírnách odpadních vod je běžně využíván pstruh jako indikátor kvality. Pokud dojde k nějaké havárii nebo znečištění vody, pstruh na toto zareaguje většinou úhynem a pro obsluhu je to signál, že se s vodou něco děje. My bychom chtěli ale tento princip propracovat do detailů, zlevnit a přitom zkvalitnit. Chceme monitorovat srdce, jeho srdeční činnost pomocí speciálních senzorů a také zaznamenávat na video pohyby raka. A tím on nám zaznamená jakoukoliv sebemenší změnu kvality vody, což může být pro obsluhu signál, že se něco děje a pak mohou teprve nastoupit nákladné rozbory vody a podobně. Vývoj systému na indikaci račího srdce po případě chování raků je důležité nejen pro nás experimentálních účelů, ale má to ryze aplikační význam. Právě na těchto čistírnách odpadních vod nebo v podnicích, kde je využívána pitná voda, například v pivovarech. Systémy, které využívají bioindikátory na hodnocení kvality vody, existují různě po světě a využívají různé živočichy, většinou tedy ryby. Má to určitě význam až vlastně do důsledků ochrany zdrojů pitné vody i proti třeba teroristickým útokům. It's clear from the brief profile of the research program that the scientific research activities in the South Bohemian Research Center of Aquaculture and Biodiversity of Hydrocenosis are implemented at the international level and monitor current and future requirements of society.